A tam nějak jsem se stal legendární mojí hláškou. Co já, co RPG? Komu to neříkejte, já jsem drogový dealer. Percocet, Miley Percocet, Miley Percocet, represent, gotta represent. Chase a chick, never chase a bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on, Percocet, Miley Percocet, chase a chick, never chase a bitch. Two cups, post up with the game, from full stop to a whole nother domain. I'm a living proof, so compromising $500,000 on the food. Drug houses, looking like a roof. Graduated, I was overdue. I'm a pink model, I can barely move, Ask about me, I'm gon' bust a move. Yeah, I'm Red James, 33 chains, 33. Ocean now, cruising Biscayne, hit fire, top off, that's a liability. Hit the gas, boosting my adrenaline, Percocet, yeah, Miley Percocet, big fire, Percocet, yeah, Miley Percocet, big fire, represent, yeah, gotta represent, chase a chick, yeah, never chase a bitch, big fire, mask on, yeah, fuck it, mask on, big fire, mask on, yeah, fuck it, mask on, big fire, Percocet, yeah, Miley Percocet, big fire. Tak what's up lidi, já jsem po tréninku, je neděle a skončím přípravu. No a co jsem chtěl? No, každopádně bych chtěl každému, kdo mi vlastně podal ten mega support po zápase a stál při mě, tak za tomu mega děkuju, protože jsem to asi fakt tentokrát potřeboval, protože mi nebylo vůbec nejlíp, bylo to fakt těžký. Ale nebudeme babi, nebudeme furt jenom brečet, půjdeme dál. Tak já jsem si pro vás dneska, jelikož máte furt nějaké časté dotazy, tak jsem se rozhodl, že natočím tady ty otázky, dáme na YouTube kanál, na svůj, abyste se mohli podívat, takže nebojte, i předtím, co jste mi psali nějaké otázky, tak jsem si je uložil, no a dneska vám na ně všechny odpovím. Jinak jsme v Ostravě, je tu krásně a teple. Tak na tu otázku, jak se dostal do oktagonu? Hele, není to žádný hard příběh, nebo že bych na tom nějak pracoval, že jsem chtěl být v oktagonu, já jsem chtěl zápasit s jedním klukem, který v tom oktagonu byl. A shodou okolností majiteli organizace se líbilo ten nápad, že dva Ostraváci si to rozdají v Ostravě a udělal z toho bitku o Ostravu, kterou jsem vyhrál. Ještě na techniku, která mi není prostě není prostě přisvojená, nepoužívám tady ty věci normálně, ale vyhrál jsem. A tam nějak jsem se stal legendární mojí hláškou: ahoj, já jsem Baba Yaga a budu tady šampion v 8-4. Bohužel stále nejsem šampion, ale jak se říká, každý musíme žít, žijem pro nějaký sny a člověk bez snu nemá cestu, takže já tím žiju pořád, když nejsem, tak pořád vím, že jsem People's Champ. A tak nějak tohle je ten příběh, jsem se dostal do oktagonu, no a Ondrovi se líbil můj přístup, protože to bylo všechno jiné, lidem se to líbilo, buď mě milovali, nebo mě nesnášeli a tady jsem, už vlastně po tom prvním zápase, já jsem měl brutální nárůst na těch sociálních sítích, to jsem v životě nečekal, jsem třeba fakt měl já jsem měl nějaké 2000 sledujících, když jsem nastupoval na první zápas a po tom zápase jsem měl 11, jo, přes noc, jedinou noc, 11 000 sledujících, přes jedinou noc. Ahoj, je mi 22 a chtěl bych začít s MMA, není to trošku pozdě pro tady ten sport, kolika jsi začal ty? Tak já začal víceméně v útlém věku, ale s jinými sporty, jako je box a tedy.
To MMA jsem si přece jenom přisvojil, první trénink MMA jsem měl někde ve 22, ve 23. A to byl ještě takový trénink ve stylu ve sklepě, kde ještě to MMA u nás nebylo tolik gymu, aspoň ne tady na Moravskoslezsku. A tak nějak jsem si zkusil pár tréninků, pak jsem byl mimo ČR, pak jsem se vrátil, no a plně jsem se tomu začal věnovat vlastně asi ve 30 letech až. Jo, takže myslím, že 22 absolutně není věk pro to začít, není určitě věk, kde bys měl přemýšlet, že to je pozdě, ne, určitě to je úplně v pohodě, víceméně můžeš začít v jakémkoliv věku. Pokud si na to věříš a věříš tomu, tak můžeš začít klidně v 50. Chtěl bys někdy zápasit v jiné organizaci, než je Oktagon? To je těžká otázka. No není to těžká otázka. Já budu real, momentálně v mém věku mě zajímají samozřejmě finance a pokud mi někdy smlouva skončí a Ondra mě propustí z té ďábelské smlouvy, nevím, a třeba někdy, tak určitě ano. Tak určitě ano, protože jsem chtěl zkusit bare knuckle. Vlastně, co jsou zápasy bez rukavic, vlastně v polské organizaci Votore. Už mi nabídli pár zápasů, takže třeba uvidíme času, jestli budu ještě schopný něco dělat, tak proč ne. Tak určitě asi ano. Ale momentálně jsem věrný Oktagonu, jsem majetkem Oktagonu, takže smůla. Máš nějaký zápas v Thai boxu? Ano, mám zápasy v Thai boxu, mám zápasy v boxu a mám zápasy dokonce i v brazilském jiu-jitsu nějaké. Jako nic extra, ale něco tam mám. A v Thai boxu jsem vyhrál, bylo to, myslím, myslím, bylo to ve Friedlandu a je to strašně dávno, tyjo. Ale vyhrál jsem na KO a takhle no. A strašně mi to bavilo. Čau, ty zasraná nulo. Doufám, že se ufetuješ k smrti a chcípneš. Nemáš co dělat na bojové scéně. No, co na to říct, no, tak oblíbený nejsem občas. Nemusím být, ale ono je fajn, ať mě označuje každý, do co chce, ať si každý mě myslí, co chce, ať mi každý nadává, ať říká, že jsem ten nejhorší, nebo že dělám ty nejhorší věci, nebo že nejsem takový, nebo onaký, ale realita je taková, že aniž bych chtěl, nebo až bych na tom nějak pracoval, tak značka Baba Yaga tady bude na pořad. Každý si vzpomene jméno Baba Yaga. A jestli někdo myslí, že nepatřím do bojových sportu, tak má kdykoliv možnost přijít do gymu a zkusit si moje sportovní schopnosti, které jsou, myslím, že víc než dobré. Takže kdykoliv někdo by chtěl zkusit nebo zpochybňovat mě, má cestu do gymu otevřenou, je to veřejná věc, takže můžeme si dát spolu trénink a uvidíme, zda potom budeš stále takhle mluvit a budeš o mě mluvit, že jsem feťák. Kdybych byl feťák, kámo, tak feťáky natrhne za 35 sekund tak prdel, že si nesedneš ještě příští rok na Vánoce. A ten kaktus, co ti dám mamka na Vánoce. Co ty a RPG? No co já, co RPG? RPG je moje rodina, Renegade Pride Gym, už je nám to Renegade. Z toho, že jsme odpadlíci, my jsme to nejhorší z nejhorších, co nikdo nechtěl. Vytvořili jsme tým, který je plný skvělých lidí a skvělých fighterů a skvělých trenérů, za které jsem strašně rád a mega si je cením, takže já a RPG jsme stále rodina, takže tak. A je otázka, jsi šťastný? Štěstí je široký pojem. V některých věcech ano, jsem šťastný, v některých věcech jsem smutný a jako každý tak nějak byl s nějakýma svýma démonama. Ale bohužel musím to brát, jak to je a v konečné fázi štěstí každý hledá sám, no. A chtěl bych být někdy tak plně jakože říct, jo, dneska jsem mega neskutečně šťastný se vším, co mám, nebo se vším, co jsem dokázal, nebo takhle. Jednou bych to chtěl říct a věřím, že řeknu. Budeš zápasit v Ostravě? To je snad jasné, že na Oktagonu v Ostravě v 12. měsíci budu,
Protože Ostrava bez Baby Jagy není Ostrava a kdo by chránil chaloupku přece. A přece si nepotrhám a přece nepokazím tradici takovou tu svoji, že prostě do toho Ostravy patřím, ať se děje co chce, tak prostě ať si mluví do co chce. Já prostě patřím do Oktagonu a patřím do Ostravy. Jak se živíš krom MMA, jestli máš nějaký boční příjem a co plánuješ potom, až skončíš kariéru? Komu to neříkejte, já jsem drogový dealer, prodávám všechno, co bys chtěla. Mám Milu, Marsku, Twix a občas i M&M's. Takže kdybyste něco chtěli, přijďte ke mně domů, stavte kvalitní materiál. Ale víceméně živí mě sponzoři, tak nějak si dokážu vydělat nějaké peníze sám, nějakou reklamou, nějakýma mýma věcma, co prostě ještě mám. Když jsem byl jednou chytřejší, tak když jsem někde investoval trošku peněz, tak se mi trošku ještě, teďka se mi trošičku něco vrátilo, což jsem byl strašně rád, protože se to hodilo. No a až skončím kariéru, ale já nevím, až skončím kariéru, já upřímně nevím, co budu dělat, až skončím kariéru. Z jedné strany bych chtěl třeba být trenér pro někoho, a z druhé strany bych se chtěl vrátit k mojí lásce, což je vaření. A chtěl bych prostě žít jako normální život zas. Takže uvidíme, s čím se moje hlava bude chtít méně prát a co bude chtít víc dělat. Takže tak. A já jsem zjistil, když člověk plánuje a dává si všechno do kolonek, jak to bude, nebude, tak to stejně nikdy tak nebude, takže uvidíme, kam je život zanese. Tak lidi, já jsem odpověděl na některé vaše otázky, je jich tam dalších x, ale to video by mělo hodinu a nikoho by to nebavilo. Takže díky moc za support ještě jednou, fandíte mi v dalším zápase. Sledujte můj kanál, sledujte mě. Mám nějaký news, který budu chtít sdělit v brzké době, takže doufám, že se to bude všem líbit. Takže čau lidi, užívejte a sledujte mě.